Tak tohle je úplně speciální Forbes. Je to nejkompletnější přehled nejbohatších lidí světa, který každý má přes miliardu dolarů. Dohromady je jich 1810 a mezi nima je taky 5 Čechů. A ještě nikdo se k těmhle 5 Čechům nedostal tak blízko, jako my v tomhle Forbesu pro vás. V tomhle Forbesu najdete 1810 men nejbohatších lidí světa, seřazených pěkně podle zemí a pěkně přehledně. Kromě toho taky je tady spoustu skvělých příběhů, třeba šéfa a majitele Starbucksu, nejbohatšího Afričana, nebo Donalda Trumpa z Dubaje. Ale to hlavní, co tady najdete, a to, co jsem sliboval na začátku, je 5 příběhů 5 nejbohatších Čechů, kteří jsou v globálním žebříčku a ke kterým jsme se dostali tak blízko, jako ještě nikdy nikdo. Takže s Petrem Kellnerem budete na sněhu a na snowboardu, s Radovanem Vítkem budete v kanceláři, s Andrejem Babišem budete boxovat v tělocvičně, nebo my jsme s ním boxovali, a s Pavlem Tykačem jsme si zahráli badminton. S Karlem Komárkem, který se nikdy nikde neukazuje, jsme jezdili na Floridě na kole, takže tohle všechno tam najdete a nikde jinde než tam. Speciální číslo Forbesu o nejbohatších lidech světa, pokud jste předplatitel, máte už teď ve schránce jako dárek za věrnost, ale jestli nejste předplatitel, věrnost se dá taky zaplatit nebo vyměnit za peníze. Můžete si totiž tohle číslo koupit taky normálně prostě v trafice, protože přesně tam ho teď najdete. A ještě jednou, kde ho najdete? V trafice. A najdete ho kdy? No teď. Prostě teď.